tak dále. Jediné, co nám zrůstají, jsou plochy zeleně. Na druhou stranu ty zelené plochy jsou v podstatě nevyužitelné pro rekreaci nebo nějakou ekologickou funkci. Samozřejmě to prostředí, kde je parkování nejvíc, je na jednu osobu extrémně nákladné, až 5krát nákladnější na veřejné výdaje než ta druhá struktura. Teď zase jako možná zpátky k tomu studiu barokní architektury. Moje oblíbená pomůcka urbanistická je Schwarzplan, kde prostě z jednoho výkresu poznáte strukturu města a tak dále. Vidíte spoustu různých věcí. A první Schwarzplan je Nollyho mapa pozdně barokního Říma, kde vlastně vidíme takový jako ideální městské prostředí, všechno je blízko, všude je hodně budov, ale toto není celé. Tato mapa je velmi slavná, ale ukazuje se vždycky takto, ale originál této mapy má zhruba 8x6 metrů a ten výřez je tato malá část, a tady vlastně vidíme, že ta kompaktní část barokního Říma byla jenom velmi malá část města a 2/3 města byly jako nějaký rozvaliny římský, který zůstaly ladem, to znamená jako vlastně historicky vždycky velký podíl městských ploch byl nějaké plochy, které čekaly na nějaké lepší budoucí využití. Pak s kratkou k dalšímu baroknímu plánu, což je zároveň poslední barokní plán pro velké město, pro Washington DC. Jako bylo nakreslené krásně francouzským urbanistem L'Enfantem, akorát on krátce na to zemřel a město naplánovali jeho kolegové, a protože ho velmi uctívali, tak to nakreslili přesně tak, jak měl tu skicu, takže ty silnice udělali příliš široké, ale vznikla tady nová věc, a sice, že ty velké části silnic se prostě ozelení a bude se tomu říkat parking, že to prostě bude jako nějaké jako milé prostředí podél ulice, kde si člověk může odpočinout. Každopádně, když se podíváme na dnešní Washington, vlastně vidět, že to je v podstatě Versailles, barokní město, když se pak jako koukneme, jak ty ulice vypadají dnes, tak tohle je pak ten parking praxe. Prostě ty stromy se samozřejmě nezasadily a všechno z toho se stalo jenom parkování pro auta a takhle vznikl název parking. Dobře, takže ale to je přece jedno, americká města se postavila pro auta, takže to nás nemusí zajímat, což není pravda, protože každé americké město se postavilo pro tramvaje, každá americká obec o 5000 obyvatel měla vlastní tramvajový systém až do druhé světové války. Samozřejmě, jako než se město pro auta postaví, musí se město pro auta vybourat. Všichni asi známe tady tyto hororové příklady z amerických měst a taky samozřejmě USA dělá pokus zpětně si udělat z každého vlastního města Hirošimu. Hirošima přímo po bombardování vypadá přesně jako třeba Denver se spoustou parkování. Ale to jako se samozřejmě dá říct, že to je škoda, protože pokrok nelze zastavit a dopravní funkce musí, nebo všechno ostatní musí ustupit nějaké velmi praktické dopravní funkce. To je proto zajímavý příklad, jedno z největších parkovišť na světě, Arrowhead Stadium v Kansas City, což jako, nejenom to, že tady je jeden z největších dálničních systémů světa, ale je tady nějakých 120 000 parkovacích stání, takže tady se bude určitě skvěle parkovat, i když jako je to vlastně kombinace centra Brna, centra Tábora a Českého Krumlova, plus ještě asi 20 Václaváků by se tam vešlo, takže tady skutečně dost parkování, jistě se tady bude skvěle parkovat. Bohužel nedávno tam právě na tomto stadionu proběhl koncert Beyoncé, kde se vytvořila cestou tam tak strašlivá zácpa, že fanoušci nechávali svá auta na dálnici a snažili se dojít na koncert pěšky, což trvalo několik hodin, takže většina jich to nestihlo. To samozřejmě můžeme srovnat s tím, že Taylor Swift na jiném koncertu, kde jelo metro, tak tam neparkoval sice nikdo a 50 000 fanoušků odjelo za pár minut několika vlaky. Trochu tlačenice, ale myslím, že je lepší než procházka podél dálnice k spuštěnému autu. Takže Beyoncé efekt, čím více někde parkování, tím hůř se tam parkuje. Ale zase jako nemůžeme se smát jenom Američanům, tady je v Praze Černý most a tady se taky vejde Brno a Český Krumlov na spoustě parkovacích stání. Z Černého mostu 9% všech ploch je parkování a Černý most má jeden z největších podílů parkovacích stání na obyvatele v Praze. A teď jak to vím, protože jsem tady každé parkovací stání v Praze, v celé Praze poklikal a zanesl do mapy a tato mapa se dá exportovat, je z toho několik tabulek, je z toho spousta čísel, víme teď o parkování teoreticky všechno, aspoň toho parkování, co je na povrchu. To má stopa parkování v Praze, je teď vyřešená, máme ji zakreslenou. A teď zase jako návrat k Schwarzplánu, takhle možná známe mapu, je tady zhruba 40 milionů metrů ploch budov,
a k tomu je dalších 12 milionů ploch parkování. Takže toto jsou vlastně dvě Prahy, které vysvětlují to, proč vypadají různé části města dramaticky jinak. Takže tady zpátky k těm číslům, 12,6 km čtverečních, je to sice jen 2,5% rozlohy celé Prahy, ale je to stejně jako kompletní Prahy 1, 2 a polovina Prahy 3. Je to přes 1 000 000 stání, to znamená 0,73 povrchového stání na každé nemluvně a starce, co v Praze bydlí. Ta metodika byla, v Google Earth jsem si oklikal úplně všechno, co vypadalo jako parkování, pak jsem si na Street View ověřil, jestli to skutečně parkování, pak jsem k tomu několikrát vrátil, pak jsem tuto plochu viděl 12,5, nepočítal jsem v tom žádné podzemní garáže a ani žádné garáže v rodinných domech nebo to, co není vidět. A taky započítal jsem všechno, co by mohlo být aspoň teoreticky nabídnuto jako služba. To znamená, nedělal jsem rozdíl mezi povrchovým parkováním, jestli je to McDonald nebo modrá zóna nebo vlastně cokoliv, prostě jestli je to parkování na povrchu, je to v této mapě započítáno. A pak možná do nějaké další diskuse bych ještě si jako typnul, že dalších třeba 200 000 míst v podzemních garážích, 100 000 míst teoretického místa k zaparkování v ulicích, které mi přišlo, že je nefér započítat, protože se tam asi běžně neparkuje. Pak nevím, kolik na soukromých pozemcích rodinných domů, pak samozřejmě několik desítek tisíc parkování, které mi uniklo. Kdykoliv si tuto mapu otevřu, tak si dalších pár set parkování najdu. Od posledního updateu z minulého týdne do dneška jsem našel dalších 18 000 vyslání, ale tyto chvíle nechám být, protože už bych se zvládl. Takže zpátky k této mapě. Je to rozdělené taky podle městských částí, podle katastrů, takže vlastně můžeme teď vidět přesně, které části mají hodně parkování a které málo. A taky to vlastně ukazuje limity budoucího parkování. Samozřejmě já jsem si pak vzal všechny mapy z územně analytických podkladů pro Prahu a viděl jsem jenom to, že to jsem na to přidal tu vrstvu parkování, kde se vlastně ukazuje, že jako Praha je tak kopcovitá, že všechny části města, které jsou dostatečně placaté, už nějaké parkování mají. Tam, kde jsou ještě nějaké další placky, tak to jsou parky, které asi by bylo škoda kvůli parkování zničit. Nebo tam jsou různé typy bariér, ke kterým se teď samozřejmě může přidat i parkování. A pak je tam samozřejmě nějaká otevřená krajina, ale velký podíl otevřené krajiny jsou právě povrchová parkoviště. Taky to vysvětluje různé další věci, třeba tady jsou poslední drobné povodňové události, které najednou jako dávají smysl, když vidíte, že hodně naprší na parkovišti vytapetovaný kopec a to pak nateče do potoka v údolí, že asi pak z toho vznikne záplava. Taky vlastně nemůžeme pokračovat s tímto systémem dál, i kdyby si vlastně někdo řekl, že mi to vlastně nevadí a jako, co je to za problém, klidně pokračuje, tak vlastně nemůžeme, protože ta půda okolo Prahy, kdyby toto mohlo teoreticky pokračovat, vlastně není k dispozici, má tam velký stupeň erozního ohrožení. Pak tady jsem to podložil mikročásticemi, s těmi na to nejsem úplně expert, tak možná nechám na někom jiném posoudit tento vliv. Každopádně na hlukové mapě je taky vidět, že hluk se šíří velmi dobře po otevřených plochách pro parkování. Všechna kritická místa je vidět, že lidé, místo aby se zaparkovali tady, tak se skutečně jdou zaparkovat až hodně do centra, hygienické limity a tak dále. Taky rozdělil jsem si to na parkování v ulicích a na všem ostatním. V ulicích je to 45%, na parkovištích je to 55%. Řekl bych, že v globálním měřítku to pouliční parkování má samozřejmě jako spoustu problémů ve srovnání jako třeba s Curychem nebo Vídní, ale myslím, že ve srovnání s Los Angeles nebo Káhirou je to asi docela v pořádku, takže jako tahle moje hlavní, pak ta další pozornost se zaměřila na těch 55%, co jsou povrchová parkoviště, která ve většině případů nejsou dostatečně využívaná. Tady je pak historie zástavby, kde je vidět, že sice je 3x víc plochy budov než parkování a od druhé světové války je to jednak jedný, to znamená vlastně od druhé světové války vyžíráme kapacity dostupného území, takže polovinu toho věnujeme na parkování, to znamená vlastně ta nová zástavba parazituje na té předešlé, protože tady nevznikají školy ani dalšího, ale je tady jenom spousta parkování. Taky cenné stavby, samozřejmě všichni se soustředí v centru rostlého města, kde je parkování nejméně. V památkových zónách je ale parkování velký počet a to je ten oblíbený památkářský speciál, že kdykoliv má vzniknout nějaká nová stavba, tak často památkáři vyžadují detailní zákresy z pohledu z Letné, jestli náhodou jako zvedlý parapet o půl metru nebude vidět, i když na fotografii má 1 pixel, ale když si chcete do barokního sloupu navrtat nějaké čidlo a
jako takovou věc přímo na Pražském hradě, tak to je samozřejmě v pořádku, protože se tam parkuje. Taky jsem si to vypočítal na typy sídelních struktur, to znamená v rostlé struktuře 19 000 stání, necelý 2% všeho stání v Praze, v blokové struktuře 10,5% všeho stání přes 100 000, v heterogenní struktuře 12%, hybridní struktura. Zahradní města jsou zajímavý příklad, protože to možná ukazuje docela dobrý poměr mezi parkováním, kvalitou urbanismu, kvalitou zelených ploch a celkovým nějakým jako rázem těchto míst. Zejména myslím, že Spořilov si myslím, že je skoro ideální, protože je tam spousta parkování v ulicích i v soukromých garážích a myslím si, že to nějak nekazírá v celé čtvrti, to znamená, zahradní města by byl vlastně jako docela dobrý model, který by mohl nahradit suburbanizaci, která aktuálně kolem Prahy a dalších českých měst probíhá. Vesnická struktura vypadá, že je na tom poměrně dobře, ale samozřejmě jenom proto, že tady se příliš nesmí parkovat na ulicích, to znamená zase na druhou stranu všichni ti, kteří z těchto vesnic jezdí do centra, tak tam to parkování chtějí, ale běda, jestli vy byste pak chtěli zaparkovat v jejich ulici. Pak produkce, to je samozřejmě taky velké kapacity stání a tady jsem ještě mnoho ploch vynechal, protože bylo to sice i parkoviště, ale byly tam třeba skladované traktory nebo různé stavební materiály a tak dále, to jsem do toho nedal, i když teoreticky by to taky mohlo být parkování. Vybavenost a samozřejmě jako největší problém sídliště. Na sídlištích je 27% všech stání a mnoho lidí často namítá, že na sídlištích se přece parkování nepostavilo, na sídlištích parkování chybí. Tak vám můžu ukázat tabulku, která ukazuje, že to není pravda. Všechny sídliště mají víc průměrného parkování než všechny ostatní typy zástavby, kromě čistě jako průmyslových výrobních areálů nebo ruzině nebo dalších věcí, kde je jako něco skutečně jako nějaký jako velký obchod nebo nějaká velká služba. Tady pak zase na sídlištích vidíme, že vlastně tady už je velmi málo uličního parkování a dominuje tady jenom to plošné. A myslím si, že to spíš ukazuje to, že ne, že by tam byl nedostatek parkování, ale lidé možná o něm ani často nemusí vědět, protože je zašité na extrémně nehostinných místech. Vlastně se nedivím nikomu, že pak často třeba po tmě nebo v dešti nechce jít, i když ta cesta není až tak dlouhá, ale teď jsem narazil na hezký údaj, že lidé jsou v USA ochotní dojít z parkoviště do cíle maximálně 150 sekund a všechno ostatní je špatné parkování. Samozřejmě, když se podíváme na prodejní ceny bytů, tak nejdražší jsou ty, kde je nejméně parkování, nejvyšší nájmy tam, kde je nejméně parkování, nejvíc obchodních jednotek tam, kde je nejméně parkování, největší koncentrace provozoven tam, kde je nejméně parkování s jedinou výjimkou. Jednou jsem narazil na někoho, kdo mi vyčítal, že já chci udělat ze všeho asijskou tržnici, což mě překvapilo, kdyby tam teda nebylo to parkování, což je zvláštní, protože to je to místo, kde je skutečně velké množství provozoven a zároveň je to 7. největší parkoviště v Praze, je pražská Sapa, což je vietnamská tržnice, takže přece jenom i parkování generuje občas nějaké destinace. Pak je koncentrace všech ostatních aktivit v podstatě žádná souvislost s parkováním, tam, kde není parkování, nejhodnotnější místa, nejvíc věcí. Administrativní objekty platí přesně to samé a pak další mapa podle UAPček, kde je zároveň vidět, že administrativní objekty jsou všechny hlavně na linkách metra, bez ohledu na to, kolik je povrchového parkování v okolí. A tady je rozvojový potenciál Prahy. Tady vidíme, že vlastně hrozí jako ještě mnohem větší pás suburbanizace, než aktuálně probíhá. Samozřejmě všichni tito lidé si pak budou chtít přejet do centra zadarmo zaparkovat, takže já bych to možná otočil, že ten rozvojový potenciál se často skrývá právě na těch plochách parkování, které je v centru města. Teď jako, jsem možná všiml, že já si rád počítám bizarní věci, takže tady je blok, ve kterém bydlím, a tady jsem si spočítal všechny věci, které tam jsou. Je to 400 bytů, 8 obchodů, 3 restaurace, 1 hotel, x kanceláří a 1 autoservis. A teď je to samozřejmě nepostavitelný, protože tam chybí parkování. A kdybychom chtěli toto všechno postavit znovu, tak musíme postavit všechno toto. Všechno to má vlastní parkování, jsou tady 3 restaurace, je tady samozřejmě také autoservis a tak dále. A určitě nebudou žádné dopravní zácpy a všichni budou se snažit mezi tímto připravovat automobily. Teď samozřejmě může jako někdo namítnout, že jako já přece nechci jako stále jíst jenom tady v této restauraci, můžu jít i nikam dál. Tak samozřejmě velká výhoda tady takovýchto bloků můžeme postavit v podstatě neomezené množství. A ještě bychom k tomu mohli přidat nejlepší systém veřejné dopravy na světě, což v Praze už máme, takže toto by mohlo být vyřešené, ale bohužel není, protože podle územních plánů a jakékoliv legislativy vlastně toto je téměř nepřípustné, zatímco toto se musí stavit prakticky automaticky, bez toho, že by se nad tím někdo podíval.
zase zpátky k tomu Beyoncé efektu, ty nejhodnotnější místa jsou stejně vždycky jenom u vchodu, takže je úplně jedno, kolik přidáme stání, jestli někdo zaparkuje tady, už bude zklamaný a zase těch 150 sekund z tohoto místa už je delší, takže tady už nezaparkuje nikdo, takže vlastně úplně jedno, kolik toho parkování máme. Teď jsem ještě narazil na studii, která právě byla použitá k tomu stavebnímu zákonu, která ukazovala, že z nějakých asi 10 nákupních středisek v České republice jich ve špičce 45% jsou naplněná jenom ze 45%, to znamená, asi je tady mnoho dalších kapacit, jak to parkoviště využít nějak jinak, například nějak takto. Ano, je tady trochu méně parkování, na druhou stranu to parkování je přímo před vstupy mnoha více věcí a samozřejmě může vzniknout nějaké prostředí, mezi kterými je komfortnější se pohybovat i nějak jinak, než pouze automobil. Tady zase z USA, tady už jsou nějaké příklady, jak parkoviště se dá nějak zastavit a rozumně ji využít. A to pak vlastně jako asi pro Prahu, zase tady je Schwarzplan Prahy, mě jsem z toho vynechal parkování, takže s tím parkováním to vypadá takto. Tak tady si pak vlastně můžeme rozhodnout, jestli bychom chtěli do Prahy umístit dalších 100 000 lidí, což se sem jednou stejně asi nastěhuje, tak ten horní čtverec, tak to je v té aktuální skoro suburbální hustotě, včetně parkování, a tady toto je v hustotě nějakých blokových čtvrtí, které patří zároveň k nejatraktivnějším místům k životu v Praze, i když mají jenom 0,3 stání na jednu domácnost. Takže možná bych pak ještě změnil název této přednášky z místa k parkování na místo parkování. To je všechna data, jsou k dispozici, jestli budete potřebovat, tak vám je rád poskytnu. Dotazy? Pardon, jako ten první dotaz jste zodpověděl tím posledním slajdem. Jakou formou, jo, bednář jako příklad architekti, fajn. A druhý dotaz, máte ta data taky nějakým způsobem stažená k počtům obyvatel nebo počtům... Já vám pak ukážu tabulku, ono to asi nejde úplně, nebo nevím, jak se to nazdílí. Ale mám tady celou tabulku, tady vlastně všechny údaje, které zatím byly zjistitelné, jsem do toho přidal. Potřebuji ještě aktualizovat některé drobné místa, protože těch 18 000 stání, jak jsem našel od minulého týdne, tak ty nejsou v tom výpočtu pro jednotlivé katastry. Jo, tady. Tak tyhle ještě nejsou započítané, takže tohle se ještě trochu změní, ale jako v podstatě to jako stání na člověka, to už asi bude poměrně podobné. Tady zase můžeme vidět, že jako Hradčany mají 2,2, což je docela vtipné. Tady nejmí mají tady Klánovice, Šeberov, Újezd a tak dále. To má takové ty hezká zahradní města, celkový počet parkování, celkový počet zůstání a tak dále. Jo, tady je to rozdělené podle těch struktur. Ta tabulka je zatím jako docela taková jako základní, a toto je samozřejmě stání na člověka, parkování jako plocha celé čtvrti. A ještě další data najdu, tak to ještě budu postupně. Ještě druhý, poslední dotaz od nepořádníka, který přišel pozdě. Do jaké míry máte zpracovaná i stání mimo terén, jako garáže? Vůbec. Bohužel vůbec, protože nevím, jak to počítat. Ani odhady nějaké kvalifikované? Mám odhad, ale to je jako asi tak dobrý odhad, jako si udělá kdokoliv jiný. Takže já bych typoval, že 200 000. Ale nevím, proč zrovna 200, jakože 200 000, nebo ne, jako ten odhad 200 000 vychází z toho, kolik se postavilo nových bytů za posledních 30 let a zhruba kolik parkování by k tomu mělo být, plus kolik je jako odhad nějakých garáží, co zhruba tuším, u nějakých nákupních center, narození a tak dále, ale v tom stále nejsou, zase nevím, mají se do toho počítat jako každá věc, co kdysi byla taková ta budka pro parkování na sídlišti, jako asi, ale jako toto nemám, takže zatím jsem do toho nezabíhal. Tohle je jenom parkování, co zabírá jako stopu na povrchu. Garáže jsou do toho započtený, jenom jestli parkovací garáž má i střechu, na který se parkuje, tak to je do toho započtený. Jestli to garáž jako se zakrytou střechou, tak to v tom není, ale to by bylo hodně jako malý počet jednou, co týkáte. A myslíte, že se dají udělat nějaký odhady třeba podle typu zástavby, já nevím, nějaká trošku zahradní čtvrť, tak tam pravděpodobně každý aspoň jedno auto dá na plac. Jo. Děkuji. Já bych se vrátil zpátky k tomu urbanismu svojí otázkou. Já jsem to říkal asi minutu předtím, než jste to řekli.
Všichni ví a dlouho, že vlastně nejkvalitnější bydlení je v blokových čtvrtích. Proč? A jestli na tom pracujete, Praha nenařizuje v těch nových čtvrtích, které se teďka tvoří v té nové výstavbě, která je relativně v centru města právě formou blokové výstavby. Proč to nenařizuje? Proč se pořád staví? Vy jste teďka Rohanskýho stropu. Obludy, šílené obludy. No tak i to teda jednak jsou to ty parkovací minima, to je jeden problém, ale pak ten druhý problém, kterýmu se chci věnovat příště, je koeficient zeleně. Jo, že ten další problém je koeficient zeleně, že vlastně je urbanismus, jako někdo jako často myslí, že to je jako nějaká jako hrozně jako hezká a jako honosná disciplína, ale to jsou jenom jako tabulky mezi parkováním a koeficientem zeleně. A ty koeficienty zeleně jsou nastavený tak hrozně přísně, že je vlastně nemožný postavit jakoukoliv jakoby blokovou zástavbu z minulosti. Ale Nový Smíchov se povedl aspoň 2 roky. Ano, to se povedlo. Řekněte si, kolik je v Praze pozemků s koeficientem, s tím nejvyšším koeficientem zeleně k zastavení ještě. No, pak asi limitně se blížící 0. Skoro jsou 4. A z toho 2 už se staví. Takže jako v 2 milionové metropoli, jako z nějakých spádových oblastí pro 2 miliony lidí jsou 4 pozemky, kde můžeme udělat městskou budovu. Z hlediska koeficientu zeleně. Takže nemáme spíš něco špatně v těch našich předpisech? No, ano, máme. A Bohužel je to ta skládačka, že samotné parkování nebo ty parkovací minima jsou strašně důležitý. To je myslím ten důležitý první krok. Ale sami o sobě nestačí, protože na to je pak navázané ještě ty koeficient zeleně. Právě. No a proč diskutujeme pořád nějaký územní plán, metropolitní plán a tak dále, když nemáme to základní, čím my to vlastně vyplníme potom? Jo, no, já myslím, no, my máme asi 10 lidí u nás v kanceláři, kteří se v podstatě věnují jenom této problematice a vždycky jako musím získat aspoň 8 z nich, abych jako získal nějakou konkrétní informaci, protože i když se tomu věnují na plný úvazek, nikdo vlastně není schopný posoudit územní plán a celou legislativu jako celek. Že prostě každý zná jako nějakou dílčí část, ale myslím, že ten systém je jako tak strašně nepřehledný, že vlastně není podle mě ani v síle jednoho člověka pochopit úplně jako každý jako ty nuance pro jakýkoliv ty projektu. Jako možná už to pak zvládnete pro bytový domy a administrativu, ale pak jako vůbec nevíte, jako jak řešit zase, nevím, jako velký obchodáky nebo autoservis nebo cokoliv dalšího. Prostě je to tak strašně nepřehledný, že vy vlastně musíte mít jako 10 let zkušeností pro jeden konkrétní typ, aby někdo mohl o tom skutečně nějak autoritativně mluvit a vůbec jako vědět, co tam jsou za problémy. A pak myslím, že taky jako moji přátelé tak dále už asi si myslí, že jsem jako velmi blázen, protože o tom stále říkám, že myslím, že je jako velmi těžký z toho jako si uvědomit, co je to za problém, protože samozřejmě jako každý chce zeleň a proč by neměl být zeleň a dokonce povinně v rámci každého projektu. Jako to zní hrozně logicky a teď jako když to chce někdo zrušit, tak to je jako určitě jako někdo, kdo na tom chce hrozně vydělat a udělat něco jako velmi ohrožujícího a vlastně to stejné s parkováním, že velmi jako potom není zatím společenská poptávka, protože není úplně jasný, co to všechno způsobuje. A já teda, jestli můžu, když si vezmu blokovou výstavbu koeficient zeleně, tak když postavím blokovou výstavbu, ale místím tam nějaký park, jako, ne nějakou rozšířenou uličku, kde vysadím 2 stromy navíc, ale opravdu park, ale třeba Jiřák. Tak přece tam, ale to se dá započítat do těch koeficientů zeleně, či nikoli? No, pokud je to ve funkční ploše, tak dá, ale třeba jestli je tam vodní projekt, tak to už se nepočítá, voda se do toho nepočítá. Nemusí být vodní ale bude tráva stromy, to je nejlepší pro koeficient je zasadit strom do asfaltu mezi parkování, to se vám počítá hodně. Když zasadíte strom jen tak jako na terén, to se nepočítá nijak, nebo ne, pardon, už se to zmínil, už se to trochu počítá. Takže nejdřív se to vybetonovat a dát tam a spojit tam strom. To se počítá skvěle. Musíš dávat stromy mezi parkovací místa. Mimochodem, takový ty kabionový zítky kolem parkovacích garáží na těch sokolech nových domů, to se počítá jako 10% koeficientu zeleně, protože potom teoreticky může být spopínavka. Takže když vám nevychází koeficient zeleně, tak tam to vyjde kabion, protože získáte 10% navíc. Ale dělá se, výhoda koeficientu zeleně nikdo to nemohl pěkně spočítat, takže jako... Já jenom ještě doplním, tam ještě dozhraje roli to, že stát jako neumožňuje městům se úplně svobodně rozhodovat o své budoucnosti. A jako byl veliký boj prosadit PSPčka, který nám chtěli sebrat. Teďka byl extrémní boj o to, aby se
aby se ty PSPčka vůbec udržely, a nebo to, že jsme měli nějaký jako jiný pojetí metropolitního plánu, nebo územního plánu v podobě metropolitního plánu, kdy vlastně stát jako říkal dlouho, je nejlepší mít takovýhle jako segmenty, a tady mám bydlení, a tady mám teda nějakou práci, a nějakou nerušící výrobu, prostě takový ten jako to pojetí toho modernistického urbanismu, kdy teda tam byla možná nějaká smíšená zástavba a podobně. A my jsme ten metropolitní plán trošku chtěli jako rozvolnit, a my třeba na IPRu u nás máme rádi blokový město hodně, ale prostě se to velice složitě jako projednává. Ty PSPčka naštěstí jako nám to do jistý míry umožňujou. Je to složitý, jak tady bylo řečeno. Ministerstvem pro místní rozvoj. Ministerstvem pro místní rozvoj. Ale jako s dalšíma orgánama státní správy, protože třeba ještě to, co je pravda v blokovém městě, jako hygienické limity jsou problém. Hluk, emise, protože ty ulice jsou stísněnější, ten hluk se tam o hodně víc šíří, když máš jako budovu přímo na ulice, tak prostě tam je hluk. Jako to s ním jako děláš těžce něco, limity oslunění se nám teda podařilo v PSPčkách, teďka se přiznám, že nevím, co se nějak jako vracelo, vyndavalo, to je další limit. Takže jako je tam spoustu věcí, proč jako je to problém, ale jako snažíme se o to a někde to jako vzniká, jo, ale fakt prostě jsou takové jako fakt vtipné situace, kdy v ulici na Florenci vznikly kvůli koeficientům zeleně takový ty před zahrádkem, kdo jste tam byl před tím, a jsou tam takový jako betonové dlaždice, aby se tedy, no to je protože se potřeboval naplnit koeficient zeleně a ty dlaždice se do toho nějak jako nepočítají úplně, a zároveň se potřebují ty lidi jako dostat od těch aut třeba zásobovat s tím rudlíkem, že tak to tam prostě ty dlaždice jsou. A koeficient Já jsem zeleně právě říkal, jestli to je reziduum nějaké stavby, že to ne, to je koeficient zeleně. Koeficient zeleně. To není bug, ale feature. Jenom ještě Petr, Jenom upřesňující, chápu to dobře, že ten koeficient zeleně se počítá lokálně pro ten jeden projekt? Ano. Že ale je možný sdílet, jo? Jako je tam možný se domluvit třeba jako s městem, že někde vzniká nějaký jeden barák a s městem se domluví, že jako na jeho pozemcích se využije koeficient zeleně, že to tam jako se doupraví, tak to jako jde. že se to dozelení někde jinde. Ano. A Jo. to můžou pozdílet jako třeba 10 projektů jeden pokus zeleně. Tak jako když se těch 10 projektů domluví, tak asi jo, ale to je ten problém. Aby se 10 projektů domluvilo, to jako... Kus lesa je to. Já pak mám ještě, když tak tady na flašce prezentace koeficient zeleně, tak to vám pak můžu ukázat. Ještě bych chtěl dotaz ohledně toho, jak se to počítal v ulicích. Že jako na parkovištích se teda říkalo, že se to dělalo 12,5 metrů čtverečního a v ulicích se to počítal... Ulice je také oklikaná. Ale jakože když to je ale jestli si rozlišoval, když to bylo kolmý nebo podélný stání. Oklikaná plocha, co to zabírá v ulici. Takže jako vlastně takže ty ulice jsou vlastně hodně nepřesný, protože jako ten rozdíl může být ohledně kolmí podélný poměrně jako velký. To ne. Pamění ta norma je úplně minimální. Jenom jako metr čtvereční toho, co je tam Ale zaparkovanýho, ne jako celou ulici, že by se to klikal, jenom zaparkovanýho. Jako tam, kde se parkuje, jakože když tam někde bylo jako jedno parkování, to jsem občas vynechal, jako jsem se vždycky říkal, že musí být aspoň 3, ale pak jako při nějakém dalším počítání, jako hlavně v centru jsem to chtěl mít extra přesný, tak to může fakt úplně všechno i v ulicích, když je to jenom jedno stání na nějaké ulici. A ty data, tu ortofotku si používal naši poslední, používal si ten Google. Jo, normálně z Google a ono asi, nebo já jsem to dělal asi 3 měsíce a ono mezi tím se updateoval i Google Earth, kde se zvýšila kvalita, takže bylo vidět víc parkování. Protože my máme většinou dvě mapy do roka, ortofoto jako aktuální, mimo vegetační. Já jsem to zkoušel dělat podle různých map, protože jsem to chtěl mít samozřejmě v CADu, abych to nemusel kolikrát přes Google Earth, protože v aplikaci to hodně padá a na internetu je to docela dobrý a ukládá se to samo, ale dlouho trvá, než se to načte. Já jsem to začal otvírat teď a ještě se to možná hodinu bude otvírat. Ale je to velmi přesný a někdy taky někdy pomohlo vypnout 3D nebo zapnout 3D podle toho, jako kde jsem zrovna byl a co jsem chtěl vidět, ale je to velmi dobrý a jako je to nejlepší, bych řekl. Jakože zkoušel jsem něco jiného, ale jako nic lepšího nebylo, protože samozřejmě můžu taky zazumovat na jako velký detail a když nevím, jestli je to parkování, tak jsem tam mohl dát panáčka a vidět, jestli tam jako se parkuje nebo ne, nebo jaká je tam značka a podobně.
dotaz, jestli jsem dobře rozuměl, 150 sekund do vzdálenost. Já jsem mluvil, já jsem špatně slyšel. Dobře rozuměl prezentací, 150 sekund byla vzdálenost dochozí, co jsou ti lidé ochotní dojít. Tohle byl výzkum, který proběhl v 80. letech, kdy už měl vzniknout obří development v Fort Worth u Dallasu. Měl tam vzniknout obří projekt jako nějakého zábavního střediska z office parků, bytů a tak dále. A zároveň se tam plánovalo postavit 70 000 stání v garážích, což bylo tehdy víc než Los Angeles dohromady, když to má asi 8krát víc obyvatel. Ale tento plán byl zrušen, protože se ukázalo po nějakých prvních fázích, že to parkoviště bylo vzdálené asi jako třeba 7 až 8 minut chůze a to už jako zákazníci odmítali, takže se pak zjistilo, že jsou schopní ujít jenom 150 sekund. Ale jako řekl bych, že to je... Já jsem tam z toho důvodu, protože to vlastně vychází podle rychlosti chůze zhruba na 200 metrů a už tady včera pan Souček mluvil o těch datech, kolik je parkující auto od vchodu, tak mluvili o nějakém čísle, že označil 120 metrů, říkám to dobře? Jo, 120 nebo 125. 125, průměr teda jako průměr. Ne průměr, jako většina. Většina, ne? Většina do této vzdálenosti. Do této vzdálenosti, takže to není průměr, takže to do této vzdálenosti. Ne, to jsou normálně limity výšnou čarou. Jo, dobrá, děkuji za upřesnění. Myslím, že poprosím. Děkuji.